Nás už klasické auta nebaví, tak my si tady chceme koupit prostě hasičský auto. Kdybychom k vám přijeli na stráz, tak máme ještě hadice a kdyby to tam chytlo, my to uhasíme. Fakt? Je to z roku 74, takže má to teprve na to 24 tisíc, no. Je to myslím po inspekce nebo před inspečkou, když se nejsem jistý přesně. Všechno funguje. Ale 30 let teda už. Tady náš krasavec. Je to pěkný, je to bez koroze. Mám teď mít velký party světlo, až za váma přijedeme. A David teď si jde zkoušet tou plácečkou někoho zastavit. My jsme se o tom bavili, že zkusí zastavit aspoň autobus. Jestli prostě ještě to furt funguje s těma plácečkama jako dřív. Taká moderní. Řekni, že jsi když tak prostě požárník. Fire lešel, že jsi. Jak? Já nevím přesně, jak se řekne. Fire něco. Ne, normálně to zastav. Takže odjíždíme do Ružova vyspalý z hotelu. Byli jsme na Hiltonu. Hampton Hilton, ono je to taková nějaká pobočka od Hiltonu. Kvalita v pohodě, odhlásil jsem, že no 12, já jsem tady ještě přes hodinu navolával auta a máme dneska domluvený takový celkem v pohodě auta. Teď jdeme úplně na levný SLKčko, máme to pro zákazníka z Čech a měli jsme jenom na prohlídku, ale asi mu to i povezem a potom máme nějaký takový úplně obyčejný auto, prostě nějakou A4 za 25 000 euro a máme tam hlavně zajímavýho bavoráka 340 iX, tak na to jsem nejvíc zvědavý, jak to bude vypadat. No. Tak uvidíme, co nás dneska čeká. Neuplynulo ani 10 minut, jsme na autě. To je výhoda Stuttgartu, že tady je prostě velká aglomerace, je tady hodně měst, hodně lidí a auta kolem Stuttgartu jsou všechny do 50 km. Už jsme se tady bavili o tom, že by tady mělo cenu zůstat 3 dny a jenom to objíždět. Protože nějaké auta nám mezi tím prodali, přišly nám nějaké nové auta a nějaký nestačíme prostě. A jenom se pojďme podívat na SLKčko. To byla pěkná té trojka. Jde se pan na SLKčko, 230. A tady vždycky problém s těmhle autama s korozí. Jo. Tam prostě koroze je věc, která je špatně. A dost to auto prostě poničí. No. Máš tam dobře to číslo domů? Už tady stojí, ale se staženou střechou. Tak musíme hned zkusit, jak stahuje střecha. Ono má ještě na značce, on s tím asi jezdí. On s tím jezdí, jo. Proč bys s tím nejezdil? Má originální kola, to se mi taky líbí. To auto je hezký. Má modrý interiér. To asi kupovali jedno. To mělo červený interiér, bylo to strašně hezký. A byla poškrabaná u řadičky trošku ta barva. Tady je ono minimálně. Trošku volant je ošahanej. A to je hezký prostě. No. Má modrý interiér? Bylo prostě hezký tohle v 90. letech. Prostě rok 2000 a tak. Takže špatná zpráva, že to není to auto. No to je jak nový, ty vole. A ty jsi třeba šel? Říká, to je fot zákazníka. Tady by to bylo ono, jak obereme net za 4 000 euro. Kaskáda, hele, tady prospali taky léto. Ten Mercedes, hele, Jakube, to je stejně krásný Mercedes. Člověk se tak veme a to auto je schopný denně jezdit všude. Akorát nevím, tohle to je špatně. Tady má být ta hvězda. Protože vždycky byla jenom, jako nahoře byla hvězda a tenhle znak tady nemá být, myslím. Teď ten znak tady nebýval takhle, on je i na křivo malinko. Ale taky hezký auto, tyjo. Jakube, je to manuál. Krásná kaskáda. S koženou palubkou, to je taky pěkná, ty 20 kola úzký. To má kabrioletu, ale prospal dobu ten člověk, no. To už teďko neprodá. To je ten nový Mustang elektrický, ne? Ale. Kde on myslel, že máme ten? Tamhle je osmičkový bavorák v garáži. Jak se to jmenuje tady ta? Takový ten chlupatý strom? Je ten název vím, já se s tím ve videu nemůžu vzpomenout. Pěkný ty, pěkně udělaný. Takže to je ten kabriolet. A tam ten byl hezký, ty. Ještě jsme mu nevyfotili zákazníkovi. Je to někdo nějak vzadu odřel ten nárazník. A dlouho neběžel podle výfuku. Rozdíl. Jsi se to nepřeházel. Tyjo, to je fakt špinavý auto, nic moc teda. Jsem se optal, má korozy a řekl mi, úplně lehce začíná na blatníkách. Mají ze spoda takhle. Ten interiér je fakt nic moc, tyjo. Kam to se odpadl David? A tak se za 4000 auto, ne? To ale rozdíl proti tamtomu. Ale ty co je rozšláp šneka. Tady normálně jsou dlouhodobě pavučiny. A to jako stojí dlouho to auto, to stojí
hodně dlouhou dobu. Je prasklý okno, hele. Ale on mi to možná říkal. Skla. Někdo mi říkal na jedno auto jeden dneska, že je prasklý sklo, že není slevý. A zase volá na nás. Já ne. Ale co ten Mustang elektrický? Já už se nějak zvyk na tu velikost. Tý modrý to není ošklivý. Ta modrá je zajímavá. Koupíme si tu. Insignia pojedem na Opel sraz. Ten budu dělat za 14 dní na Mělníku. To je hezký, to zelený auto. Je tohle je stav, ty veselkáčka. A řekl zhruba 10 tisíc, nechci ho prodat. Ale hele, Jakube, mě jde o jednu věc. Já vím, že 10 tisíc euro je hodně a že ty auta stály 5. Ale to se koupí za 10, dá do garáže a jenom jezdí. A za 10 let, když někomu člověk řekne, hele, dá si za to 250, tak řekne, puha, ha, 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 co to je 250? Jako minimálně to udrží peníze prostě. Veselkáčku jsme byli na zlom? Jo, to nebylo ono. Ještě třetí, hej? Jo, to je třetí. Jakube, tohle je ono. Vy mi furt blázníte, já nevím, jaký myslíte. Ale to tam je ten nápis SLK Special Edition. Ty jsi neviděl ten nápis na tom ještě? Ty možno by ještě čtvrtý. Ty je trošku, no, ten nárazník. Zajímavý. Ale zase je to lepší stav jako tamten. Tak ale to byl asi každý. Já tak, okay. Ale, jo, ale pozor, ale myslím, že to bylo u tohohle to prasklý okno. Tady jsou obě mají praský okno. A tak vám to není taková položka, tak se to vymění. Já jsem si udělal před přihlášením. Jakoby jak vypadá vevnitř. Ale černý interiér dobrý. Tady je nevýhoda těch barevnej. Oni jsou krásně, jsou zachovali, ale když ne, tak je s tím problém. Vám to nemůže odevřít, Jakub, si je počkat, až to vystydne prý. Ne, dělám si prdel, jo? Nastartuji a stáhni střechu. Oni ty kompresory dělají někdy zvuky blbý, no. Střecha běží hezky, ale. Ale chcípni mi motor, já jsem uslechnul kompresor, co dělá. Ten dále dobře ten motor, ale. Ten dále fakt jako vyloženě jde dobře, je suchej. Nastartuju ještě. Takový to malý rachocení, to je v kompresoru. Ale prostě to auto má nějaký kilometry a to by musel být novej. Tam to nahraju do videa, ale to je podle mě auto, který ještě chvíli pojede. Problém je, že nový kompresor je výrobně drahý. To se musí dát prostě z vrakoviště nebo něco většinou. Ale já nevím, já fakt ty kompresorový auta tolik neznám. Já znám od něj okrajově. Ale slyším tam ten zvuk toho kompresoru. On to je jako jinak slyšet to. A není to špatný to auto. 202 tisíc. Jo, kluci, co to je? Se tady úplně přilepil, ty na to. Nic, ale já můžu fotit, ať máme nějaký fotky a prolíkneme tu korozi. Taky na první pohled vypadá dobře ten spodek, ještě ho prolíkneme víc. Má pěkný pneumatiky. Kluci, ale to auto nevypadá špatně za 100 tisíc, ale. Jo, nějaký dovoz, ale to auto stojí v nákupu pod 100 tisíc, jako. Je tady Winchot, tohle je Winchot, což je neuvěřitelně funkční věc, když to vypadá, že to je k ničemu. Teď někdo promazával ty zámky, hele, teď jsou prostříkávaný zámky. Všude. Co? Nevypadá špatně to auto. Ale nefotil bych mu to venku, to první, jinak ho bude chtít. Celý ten motorový prostor vypadá hodně dobře, ale. Je to i čistý tady všude. Vůbec nevypadá jak na 2 kila ten motor. A oni už kolikrát reznou tady ty Mercedesy. Slyšíš tam ten kompresor a ten je vždycky slyšet, ale cítíš, že tam malinko? Tak nahoře rakotí jakoby. Jakoby přidejte mu malinko jenom, se ještě poslechne. Jenom se tady dá přidat někde táhlem, to už nebude mít táhle. Možná jo. Ne, ne, no tak je to starší, ale ne tolik asi. To je ale fakt dobrý stav docela. To je dobrý. On na volno bych prostě si tak dělá zvuk prostě, no. Takže je to ono vlastně, on mi to říkal o tom předním okně. A on říkal, že to byl projekt, že to koupil, že to rozbil on, říkal, to rozbil já asi. Před nějakou dobou říkal. Ale běží i hezky klima, jako pustil klimatizace. Klima běží úplně pěkně. On teda Mercedes vždycky má silnou klimu, když je v pořádku, jo. Když tam dobrý prostě všechny ty věci na tom, jak mají být. Ale fakt jde jako i silně ta klimatizace.
Já tam rád na Mercedes, protože Mercedes měl první klimatik, nevím, jestli to byl tenhle už model, ale mělo to už starý ML-ko. A když prostě vyjel do lesa, tak tady nemá světelný senzor, tak si i sklumil tu klimu a tak. Vždycky Mercedes za mě má hrozně příjemnou klimatizaci. Třeba s bavorákem mám problém s klimatizací. Na mě strašně silná, v každém bavoráku. Říkal, že kompresor je taky dobrý, že to auto projel všechno pořád, ale startuje hned z místa, to je právě rozdíl. To je výhoda kompresoru je, že je to vlastně dneska dělají různý biturba, malý, velký turbo a takové věci, ale kompresor prostě zabírá už od spodku, jde hned, proto AMGčka už šly víc, dneska to nahradili tím, že ty turba zapínají dřív na těch AMGčkách a dřív, když to měl kompresor, to zatáhlo hned vždycky. A není to velký motor vlastně. Je dobře to auto, to je pěkně. On to říkal, nebo jede hezky, já jenom stlumím tu klimu. Je. Už tam mě moc studený. Mají všichni starý SLK, tak? Fakt jde moc hezky auto, tyjo. Kobec se je před náma za auto, se má na střeše, ty. Tam asi spí si tak předělal, se tady vytápí, nebo ale jako v obětka to má, ale. Může být, ne? Dáči a tohle. Tady je konec, tam bylo napsáno slepá ulice. Se tady otočíme. Mercedes se mi otočit na místě, určitě se otočí. No, to je na pohodu. Vlastně Mercedes má dobře udělaný řízení. Někde trošku cítím roztřepaný volant, ale je to 9.7, to je jako, že bych nebral špatně. Nevím, jestli tohle originál rádio. Je možný, že je, fakt už to nepamatuju ty léta. My měli i navigaci často v sobě, ale nepoužitelnou. Srávalo CDčko, říkalo to jenom zleva doleva doprava, jak na hodinkách někde. A za mě to auto skvělý, ale. Fakt jede pěkně. Ale fakt od spodku prostě zatáhne, od spodku hezky jede. Ještě projedeme trošku doprava, kde nejedeme trošku víc. Jinak co je u Mercedesu typický, že má vlastně jenom jednu páčku vlevo. A vlastně nemá pravou páčku Mercedes většinou. Dneska na novejch potom už dává řazení, dává napravo, takže je tam páčka na řazení. Tady ta páčka malá nahoře je na tempomat, tak jsem se bavil na tom Mercedesu, že se zmáčkne, jak je tam tempo limit. A teď třeba víc to nepojede, než je ta rychlost prostě. No. Měl první Mercedes, no. Teď tím vlastně se nastavuje tempomat. No. Tady ty automat, tak tady ty tempomaty fungují dobře, dopředu, dozadu a tak. Ale ta páčka jedna je dobrá na Mercedesu, musí se na ní člověk zvyknout. To je taková pořádnější. Vůbec se zkusit řídit? Já to pojem domů s tím. To je pravda. To je pravda. Jde parádně to. Jsi z něj úplně nadšenej. Jsi z něj fakt nadšenej z toho auta. Jako za kilo určitě za mě dobrý to auto. Se mlátí, nebouchá. Na spolek se ještě podíváme, teď pořádně vytočím kola, za mě je to dobrý prostě. Teď ty kontrolky, jak svítily tady takhle vlastně. Že vlastně nikde neotravovali. Teď svítí akorát rezerva. Vykřičník, ale tady všechno svítí vlastně nalevo, napravo. Tak je spousta docela moderních prvků na tom autě. Tady. Tady, hele. Jak svítí ty kontrolky tady? Tady se mi to trošku nechtělo spojit, ale spojilo se mi to s tou diagnostikou. To prostě umí i ty starý. A jednu věc, kterou chci ukázat. Jakube, zkuste mi světla, jo, máme zaplý, hele, musíme vypnout. To auto má ksenony. To auto má ksenony. To jsou fakt xenonový světla, přitom vypadají stejně. I ty první přece, ty velký S-klasy, ty CL-ka, takový ty veliký světla, tak ty první neměly čočky, měly mají xenony. Jsou normálně xenonový výbojky v tom prostě. Takže to má úplně plnou výbavu. To je taková ještě malá děta. Za to, že to je to special edition, asi to naozaj je něco. Asi to je fakt ta speciální edice, no. Pneumatiky jsou pěkný, ty mají třeba 70%, brzdy jsou nový, přední jsou nový, zadní brzdy jsou nový. Fakt jako mi se líbí ten stav toho auta na auto za kilo, mě to docela i překvapuje teda. Tak co ta kaskáda, berem to? Ty vole, to mě vrtá fakt ale hlavu jako, nevím, jako kdyby jste vzal. Ale ty jsi stejně i blbec. No. Víš jak to je, víš jak to je. No, koupíš si cabrio a neskončí léto. No jo, ale pak je ta cena jinde. O to nejde, ale když si jako koupíš cabrio, přichází podzim, tak ty máš pocit, že furt bude hezky. Tak já mám doma dvě cabria, neprodal jsem je. To jsou obchodníci z autova, z oletejma autova, pijete se na ně. Kaskáda je krásná. Že hezká, veď? Co bych řekl Petře, že to nechal u nás? No. Že Treza řve, jo. A já vždycky řeknu, že se projezd Davudovým autem. No.
A byl říkat, a proč tam je SPZ Kubert? A říkám, on je úplně zblblej, ale z toho Kubert kanálu, on se s tím svůj chlubí, ty vole. No to chce, ale on říká, že je jako... A byl říkat, neře, když si vyzvedne to kabrio? Říká, já nevím, on je blbec, ty vole. Takže ještě chtěl majitel servisku a on jí měl v kanceláři. Tak jsme pro ní byli. Fakt to má plnou servisní knížku, servisní historii. Ty se stoupil nadšený z toho auta, ty všechny auta mají servisku toho chlapa, ty vole. A chodilo to i na začátku do Mercedesu, pak už to chodilo jinam. Takže auto jsme dostali, majitel chváta, tak stejně se dělá předek, jo. Majitel chváta chce odjet, tam se chceme ještě pojít na tu kaskádu s Davudem. Jinak jsme to auto dostali za nějakých 3,7, to je v pohodě prostě za mě. Davud tady mluví anglicky, jestli jsme, že prodejce je Turek. A my se z toho auta úplně nadšený, jak to jede? Ta jedna šestka moc nejela. To zase, to bude taky sejně, to je dobrý. Jaký sejně? Ne, jakože nic nemlátí, nebo prostě... Berem to tak, že tam ta, ale jak tady všechno vrže, to dělá Opel prostě. To je typicky Oplový. Ale víš o co jde, tam ta stála 20. No. Tadle stojí do 10 000 euro prostě. Tam ta za 20 to taky vrzalo, tohle. To zpracování je prostě horší. Je to Opel. Ale jinak je docela... Klimu zkusíme ještě. No já si ji zapnu. Jako... Vyřívaný volant jsem ti dal? Jako funguje. Funguje, jo? Tak ji vypnem. Jo, běží dobře. Je to manuál. Je to 6 kol. Ok, tak já pojedu kousek s tím. Ta jedna šestka nás tenkrát zklamala, pamatuješ? My jsme oni totiž čekali víc, ona měla velký výkon papírový. Tohle takový mít nebude. Ale tohle jedna čtyřka by měla být... Hele, zavři to, Davide. Davide, hele, tahle jedna čtyřka, to by měl být normálně motor podle mě z Alfy Romeo, ne? Trošku odrblý jsou dveře tady. To by měl být stejný motor, jaký je v Alfy Romeo, ne? Tenkrát byli GM-ko a dělali s Fiatem. Je dost odrbaná, Davide, ale. Je hodně odrbaná. Je dost odrbaná. A na druhé straně taky, ale. To samé je tady. Ale za mě je to fakt kosmetika. To... Není to úplně nic hrozného. Řekne, že mu dáme vědět, no. Má to kameru, co... Za mě to nejhezčí Opel, vůbec vyrobené, jako. Podíš mi. Cítím tady psáka. Ale 100% tady byl hund. Co je turecký pes? Kebek, nám to řeknu, že to je kebek. Někdo pípá, co ty? Brzdy dobrý. Já bych si s ním opírat tou nohou o to. To nohu ne, a tohle dělá GLčko taky, ale míň. No ta IFA. Ale nejde o moc už než tady na šestka. A do těch otáčkách to je dobře. Tam nic nemlátí a nic nejde od podno, se úplně jde lehce. Jde za plynem docela i. Jinak to SLKčko, je 6 majitelů. Aha. No jo, ale dvakrát jsou tam 3 stejný jména. Teda si odlašovali na zimu nebo něco, víš. Jo, jo, on má všechny také čáky, ty původní. Má všechno k tomu, mi dal účty a tak. Tady jsme byli někde, to je to auto. Ještě. To hraje. Za mě dobrá. Moc dobrá. Jestli je to za to, co jsi říkal, tak je to dobrý. Minčo, to je tady taky. Řekneme, že se rozhodneš, že máme vidět. Takže další auto máme 6,3 km. Z toho mám úplně radost. Jinak samozřejmě Mercedes jsme vzali. Za nás je super, mění se tam přední okno. A vidíte, že včera jsme byli na oktávce, která stála 5000 euro. Bylo to fakt šrot, jako. A tohle auto je moc hezký. Je tady 6 majitelů. K autu máme všechny 3 techničáky a mění se tam dokola jméno Blum a Wirf. Je to prostě kabriolet, ten mění občas majitele. Takže tam 6 majitelů není nic divného, ve finále jsou tam 2 německý jména dokola. Jo? Ale koukám, že tam byl ještě někdo předtím, prostě bylo tam pár majitelů, ale to u kabrioletu může být a není to na škodu. Jinak já jsem z toho auta nadšenej. Na začátku chtěl na Mercedes, pak neznačkový servis, ale servis tam byl dělaný pravidelně. Nevím, jestli tam dohledáme výměnu vole, já se pak podívám doma v automatu, když tak si ji nechá udělat majitel. No. To je vždycky dobře ty automaty vyměnit. Pak fungují Ford od Mercedesu. On jako moc zničený automat od Mercedesu jsem neviděl, já sám jsem ho zničil. Na starém Gčku lezděl jsem s tím jak Magor, tenkrát 20 prostě. A opravdu mi stála tenkrát za 20 tisíc. No. Tam to prodává Mercedes přesně díly. Ty to rozebereš, jako ne každý. A měníš věci. A to přesně v Mercedesu jdeš, řekneš tuhle věc vyměnit.
Ne jako třeba americký, že koupíš celou sadu nebo tak. Tam koupíš jednotlivý věci do toho. Takže mám radost. Mám radost, auto se nám líbilo. Auto do 100 000 euro. To 100 000 korun. Ale kde nás zase zabírá. A jedeme na další auto. Jsme tady u Stuttgartu, jsou všude radary. Už se zvedají naftu, hele. 2,28 nafta. A my jsme včera večer tankovali 2,20, říkali jsme si, to je asi hodně. Jde nahoru nafta, no. Ne, hele. A my potřebujeme auto Han, ale tam můžeme dojet. To je, jako ty myslím, že můžou jet, jo. Jako Anlieger bis Baustelle frei, že až do té špéry můžeš dojet, ty, co tady bydlejí, nebo něco tady mají, jako. A my hledáme auto Han, kde teda často auta moc hezky nebyly, ale tam je to prostě velká firma, hodně aut, no. Já jsem mu to i říkal do telefonu, ale ať to není zase kuřák nebo něco, tam říkal, ne, auto je dobrý. Ten starý Nissan Sunny tady byl, tyvo. Ty vynaluci. Jste tam dal přesný číslo? Jo, tady je Han automobil, hele. Tam on vzadu. Určitě, Gebrauchtwagen se vždycky jinde, to bylo ono, určitě. Ty už to taky poznáš, tyvo. Ty už to poznáš úplně, tyvo. To bylo ono tady. A ten veliký prodejce prostě Volkswagen, no. My jsou velká leasingovka, ale někdy ty stavy jsou tam jak na houpačce u nich, no. Víme, co nás čeká tady, no. Já jdu napsat zájemcovi, že už jsme tady, ale to je neřešitelná situace, tyvo. Neřešitelná situace, tyvo. Pomalu. Dík. Takže jde o Passata. Zákazník poslal 3 u Stuttgartu, když chtěl, že jsme u Stuttgartu včera. A on jezdí hodně v noci, takže chtěla s ledkovýma světlama. Ale ty ostatní měli ty ledkový světla, jenom takový ty klasický ledkový světla. A tenhle ten, co si zákazník vybral, jeden ze 4, měl ty adaptivní. Ty jsme chtěli. Woda steht? Bitte? Bitte nicht wegfahren. Okay, ja, ja. Oder ist der hier vorne, der blinkt, ja? Ich sehe das, okay. Danke. A my jsme po něj chtěli tyhle adaptivní světla, protože on nám sám řekl, že jezdí večer a potřebuje dobře vidět z auta. A rozdíl mezi těmahle světlama, tady ten má taky tyhle ty adaptivní světla, a mezi těma LED světlama je hrozně veliký. Prostě tady to jsou adaptivní světla, které vám obkreslují ty auta předtím, vypínají se sami tam, kde se vypínají taky sami dálkový, ale ta kvalita je lepší tady těch světel, ten projev je lepší, no. Mělo by to být od kamínku dopředu, já říkal, že nějaký škrábenec a nárazník, tak nám to popisoval do, tady ten to je, ne ten Arteon, tak nám to popisoval do telefonu. Hned o mě věděli, no. Teď už nechodím moc lidí na auta, už to není takový blázenec, jak to bylo před na jaře a tak. Ale nesmrdí vůbec to auto vevnitř. Jo, a to je ten škrábanec, no, tak zatím to sedí ten popis, jo. Říkal, s tím nejezdíme zatím pryč, to je jasný. Máme si hned ze spodu na to auto. A ten majitel mi dneska oslovil ráno v 9 hodin a už jsme mu na autě, no. Protože jsme měli víceméně i na cestě, no. A je pod tím dudlík, kámo, ty jo. Má to hasičák tady. Jo, hasičák a dudlík. Je hrozně hezký ze spodu toho auta. Úplně jako nový. Tady odrbaná ta mate. Ne, tady cítím akorát tu gumu. To auto je hezký, ty jo. Asi pak má rezervu. Rezervu nemá, ale má... Nemá ani tu dofukovací sadu, to někdo vzal. Ale musím říct, aby nám dal dofukovací sadu, že to budeme brát. Ale má hever. Jako příplatkový. Pojďme to nastartovat. Jakový základ. Toho auta? Mm-hmm. A to auto je celkem drahý, není základ. Mě poslal ještě jeden, to mělo menší navigaci. Tohle má větší navigaci. Se si tě vydaří houbnout, vždycky to děláme přece. Ale jde dobře, jde motor, no. Jo, už slyším na se ty rozvody. Cik, cik, cik. To doslyšet. Je tady paradoxně škráblý sklo, si všimnul Davod. Vždycky to těžký si to všimnout, když je to není vyčištěný. Taky lehce škráblý, jestli bylo starýho stěrače. A nám si pár údajů k tomu autu, je to teda Volkswagen Passat variant, 2 litr TDI, rok výroby 2018, 106 000 najeto. Cenovka tam byla nižší než tam ostatních, já tuším tam bylo 20 950, s těma cenama tam bohužel moc nejde hejbat. A záruku dostane roční na to ten zákazník, bez problému říkal, jo, roční záruku vám dáme, není problém. A je to 110 kW verze, kterou já mám rád prostě, no. Vždycky rozdíl mezi 110 a 140 až na dálnici. Pojďme s tím popojet zopředu, tak víc vidíme to auto. Co tím právě hezky to auto prostě, no. A rozsvítí mi ty světla, když tak ty, LED, ty ledkový světla mi rozsvítí. Tak jsou vlastně byly nejdřív ty denní světla, ty taky mají úplně jiný ty
ty denní světla vlastně svítějí takhle přes den a chcípni to, já chci, ať slyší ten zvuk, ten prodejce. S tím autem to znáte, vždycky dobrý věc toho prostředí, hele, to odřený tady taky, to nám nějak zapomněl říct. Tady se to hodně rozlešťovalo, protože je tam ta pasta vepředku. Je to takový silniční auto trošku, no. Ale třeba mě tyhle věci jako na autě konkrétně nevadí, jo. Jsou lidi, kterým to vadí, tady taky má víc těch drobných škrábanců. Mně tohle na autě nevadí, mě zajímá technický stav, až to auto pojede dobře, za mě jsem v pohodě prostě. A v té době, kdy nejdou vybírat auta, tak tohle není vůbec věc, kvůli který já bych to auto nevzal, jo. Samozřejmě ty dňupky vepředu je trošku problém, jo, protože zbavit se jich, to by člověk musel tohle nalakovat, rozpolírovat světla, ale otázka, jestli to někomu tolik vadí prostě, no. Prostě Němci, jak jezdí na dálnici rychle, dojíždí někoho, odlítnou od něj kamínky, tak oni to všechno naberou prostě, no. A pak jsou takhle auta z okruhu, ale nepředpokládám, že ten Passat je z okruhu, no. Prosím mi ještě takhle jenom otoč klíčkem, jak svítí ty denní světla, já to tady chci ukázat u těch letkových adaptivních světel, protože lidi to dost zajímá. Prosím mi jenom do pozice startu, já se pomalu ukážem, takže takhle svítí, vidíte to tam. A nám tady možná bliká. A teď mi dosvítí hlavní světla. A hlavní světla se potom takhle přidají, vidíte? Dobrý, a chcípíme to, já furt potřebuji mít studený motor. My se po té dovolení furt nemůžeme dostat do toho tempa, co máme. Jo? To tempo je někdy takový vražedný. Co se mi tady líbí, jsou tady měněné pneumatiky v roce 2021 a jsou opravdu třeba v 90% stavu. To samé jsou ty brzdy. Jsou sice orezlí, ale také jsou orezlí v létě, to je jenom od deště. Ale mají vůbec, nemají žádné hroty, jsou tady úplně nový prostě destičky na tom. Za mě jsou prostě v 95% stavu jak ty pneumatiky, nebo 90% stavu jak pneumatiky, tak ty brzdy. To samé je zadní. Zadní kotouče jsou taky velmi dobrý, brzdy celkově, prostě 90% stav a to samé jsou pneumatiky, jsou z roku 2021. Mně se to líbí, ale chci vyřešit rozhodně ten stav toho předního cvrdlikání. A to mi vadí prostě, no. Tady ještě nějaký škrábanec vyfotíme. On říká, že když se to ohře, tak to přestane, že to ví. Že to dá na dílnu, že to zkontrolujou, ale že to není pro ně závada. Říká si, myslím, že nám něco udělá price rund, říká ne, všechny ceny, jedno je to na export, nebo u nás to je rok zárukou, ceny jsou pevný, no. Ale mizí to, no, ich kenndas ten problém, bis wenn ich warm, dann geht öfters mal weg, aber bei kalten Stand macht immer die Geräusche und die Kunde sind öfters mal nervös, ja. No, ale to je klasika, to jsou ty rozvody prostě, to je tam něco prostě, no. Je to pumpa nebo něco prostě, no. Ale to zmizí z toho hře. To je nekonečný problém, ale když přijdeš to za 500 000 a máš strach, chceš to mít top, vadí ti to, jdeš to měnit, pak pane Kubert, nechal jsi na to 20 000. Víš, jako já jim to řeknu prodejcům, ale vidíš, že na to nereaguje, je to Volkswagen, ty vole. Máš zkusit, že když přidáš plyn, zkus to schválně jenom. Přidáš párkrát plyn, tak ono to i kolikrát zmizí. Přijde jako dvakrát, třikrát pořádně plyn, říkám. Tam ten zvuk je míň, ale je tam, no. Já jenom to chci tady ukázat jako v kameře, protože nám to pak třeba lidi nevěří, jo, že vykopem vždycky za ty zákazníky. Teď ještě koukáme do výpisu z digitální servisní knížky. Vždycky hezky, že vám všechno říkají, že to je digitální. A to vždycky vozejí Němci v autě prostě, jo. Takže tady vidíme všechny servisy. První servis tady byl víceméně v 7 kilometrech, vím, že jsem ho viděl. Je tady v 31, ve 23, v 7 kilometrech, ve 23, v 31. V 60 000, v 53, chodil docela pravidelně na servis, ty vole. Inspekčka, redukcion mitl, to mohlo být třeba jenom adblůčko. Ale je to úplně pravidelný servis, poslední je 221 v 79 000, ale auto má 106, to znamená, že půjde teď na servis, no. Že vlastně servis tady bude chybět. Když jsi nastartoval, zkus to, svítí ti tam servis? Jinak nový to prodali oni, to je vidět. Auto Hahn to prodal, měl to někdo na leasing a tím to se znova prodávají. My jsme taky jako velký prodejci prostě, no. Mají nasplnováno hodně firem, no. Takže já teď všechno přidat informace zákazníkovi, co rozhodne sám, no. Já myslím, že to ještě musel proběhnout jeden servis, protože servis je tady až za 24 000 km nebo za 184 dní. Je inspekčka a volejový servis, jak je za 24 a nebo 549 dní. Oni prodloužili ty výměny dneska na 2 roky. Ale auto prostě za mě má pravidelný servis, za mě to auto bez investice, i takhle ty rozvody bych nechal a řešil bych to, až to nějak výrazně zhorší, nebo až to bude dělat za tepla, ono to pak za tepla taky začne dělat. Výbava je tam dobrá, je to i na SIM kartu, takže by to mělo mít VLAN,
Jo. To už je hodně, tady v tom, tady v tomhle tom už, v tomhle, v téhle navigaci už je fakt hodně věcí prostě, no. Samozřejmě to do češtiny, to je to nejmenší, no. Já to přepnu, protože mi to stejně asi jako na 90% berem to auto. To byl ten servis, tady jsem našel právě ten servisní údaj, kdybyste to bude hledat příště. Ono líp se mu to hledá v češtině, to je logický prostě, no. Ono, ale já taky se nejsem jistý, kolikrát v té angličtině třeba. Já se podívám, kde to nastavíme. Všechno to je dělaný do CarPlay, vidíš to? To má malá mapa, to bude mít CarPlay. Ale já se ještě podívám jenom na češtinu. To by měl být tady někde, ne? Setup. A nevidím tady Reifen, Licht, Fahren, aktivier, sice, Zeit und Datum, Einhalt. To já nevím. Možná je jinde řeč. Menu. Radio Media Carnet. Radio Media App. Ale včera, jak jsme dělali na toho Bavoráka, viď? Hmm. Jak fungovalo. Bavorák je teď docela dobrý, docela stíhá ty ostatní. Tady to bude v setup. Šprách, language, čeština, hotovo. Je prostě tohle je hrozně dobrý na těch Volkswagenech, že všechno funguje. Nic není ošahanýho. Pěkný, ale to auto je hezký, jemu to nevadí, on říkal, mu to nevadí, ty kosmetiky na tom. A mě by to taky nevadilo, já to stejně na A8 já jsem to vůbec neřešil, to víš, i nalakoval po 4 nebo 5 letech do finále. Neznám tyhle věci na houbně všechny. Mně se to líbí, auto doporučím. Já jsem tady s Pascalem ještě mluvil a říkal jsem mu, že tam není zalepovací sada v kufru. A člověk se pořád učí a já se učím furt, jo. Tak on mi říkal, že tyhle pneumatiky by mělo být na ní napsáno seal. A to znamená, že ta pneumatika se prej sama zalepí. Já to slyším poprvé, přísám. Že ta pneumatika si sama, když má díru, vyloučí jakoby, vyloučí v tom nějakou tekutinu a ta zalepí tu pneumatiku. A musí napsáno být seal. Kenou, tady to je. Seal inside. Jsem nikdy neslyšel. Vůbec to nevím. Vůbec to nás to neznám. Bude to teda určitě trošku, ty pneumatiky budou dražší v nákupu, jo, pro toho zákazníka. Takže až je sjede, já bych se mu doporučoval koupit si normální, žádný ani ty runflety a vozit zalepovací sadu sebou. Seal inside. To slyším poprvý, ty jo. Musím Davodovi říct, on mi utek někam. Ale ten vlastně řekl, ale jak tam není z výroby a není ani zalepovací sada, je tam vždycky tahle pneumatika, seal inside. Ale furt se učím nové věci, seal inside. Kolik z vás to vědělo? Já jsem to fakt nevěděl tohle. A on říká, běž tam, bude tam určitě napsaný. A pak se zalepuje samo ta guma. Ale Michelin. A tady to není napsáno, to seal inside. Není na všech gumách, to je prostě podle výroby, jak se to zadá z výroby. Tyjo, to je novinka pro mě. Tak to si jenom domluvit a jdeme do toho. Takže odjíždíme od Passata. Passata jsme vzali. A na vode. Víš, proč tam nebyl ten... Proč nebyl v kufru ta dofukovací sada? Proč? Protože to má to seal. No, to seal to má. Víš, co to je, ne? Víš, co to seal? Povídej. No seal, ne? Když to píchneš, on se to na, se mnou nafoukne, na, naplní se to, jenom to dofoukneš. Tam nepotřebuje k tomu žádnou jako, zalepovací sadu. Ne, si samo udělá ta pneumatika. Jsi jako nevěděl, no? Jsem nevěděl, sorry. Ty vole. Ty děláš starý auta, nejtě, no? Rozumíš starý auto? No tak já jsem to nevěděl taky. Kámo, to se jmenuje seal, ty vole. Normálně jako jsou ty americká jednotka, seal. Úplně stejně se to jmenuje. Ještě nemrovně. A jmenuje se to, ale ano, má na té gumě napsáno seal inside. A ta guma se sama doma je píchneší. Já nevím, ten postup, já se nám to chci na internetu. Musíš určitě dofouknout, jo? Ale ona se prý zalepí. Prostě si píchneš, ona se sama zalepí. Prostě samo zalepovací no, sady. Prostě se sama zalepí. Seal inside. Já jsem to nikdy neslyšel. Nikdy jsem to neslyšel. A on říká, jdi tam, bude to napsané na tom. A fakt tam velký nápis o té pneumatice. Seal inside. To byly Michelin. Takže dřív tam měli neprůstřelných aut, je guma stála 60 tisíc. Dneska už to máš těhle. Tak asi nemůžeš rozstřelit tu gumu, to je jasný. Ale asi, že uděláš jako dírku do ní. No, že to bude. Seal inside. Kdyby si to nevěděl, já ti to zjistím. Merci. A kolik to máme? 60 km. 60 km jedem se podívat na A4 ještě. Takovou tu, jak se říkalo, obyčejnou za 24 000 euro. Hele, já se hrozně omlouvám všem. Když tady je auto za 500 000 a my děláme jako, že to je maličkost. My jsme v takovém zrychleném vlaku jenom. Není to tak. Je to hodně peněz, je to pro mě hodně peněz, je to pro Davuda hodně peněz, pro všechny je to hodně peněz. Ale to je prostě levná Audi na 24. Tak jedem.
A pak máme ještě jednu bombu a tam se zalesíme elektrický sedačky, protože to je podmínka zákazníka, je to ten Bavorák 340iX. Už jsme tady, já jsem trošku uspal na tu A4. Není mi to tady nějak povědomí, ale byla mi to jako ta adresa trochu povědomá. Tady to má. Byl jako cizinec, bylo si, že to je cizinec. Cocka, no. To ale jinak se jmenoval. No, ještě z druhé strany nějaký. Ta žlutá Audina? Hořtíce. To není pětka, to je menší, to je trojka nebo něco. A už se tam tápu, ty. Sopa na toho Audinu, jak se jmenoval ten prodejce. To by se můžeme najít, jsme na adrese. Auto Centrum Schoenbuch a tady napsáno auto z Cockan. Vy jste tak neinzerujou jinak trošku, jestli nemají blbý recenze, víš. Počkej, já to zjistím. To budou Turci. Ty, kroužíme 5 minut. A my byli takový jako hodně cizinci po telefonu. Servus, Auto Centrum Schoenbuch. Ja, kolegy, OK, wegen den Audi A4 für 24.000 Euro. Das ist silberne, gell? Mhm. Aber wie schon auf den Autos, ich habe es immer noch gesagt. Ich habe die Rezense gerade für Auto dran. Ich habe ein paar Euro. Ich habe noch nicht gesehen, ich habe es immer noch gesagt. Ich habe es immer noch gesagt, ich habe es immer noch gesagt. Ich habe es immer noch gesagt, ich habe es immer noch gesagt, ich habe es immer noch u té Audiny, jo. Tahle je ta Audina. Taky hodně to byli takový cizinci, hodně cizinci prostě. Co nechtěl říkat Turci, já to před Audinem vždycky nemůžu říkat. Jako před Čechy, nebyste řekli, to jsou Češi. Tak co? A dal ti klíče? Já s tím vyjedem ven, Davude. Pojď vyjď s tím sem, co? Jo, tak pojď to poslechnout, tuhle kameru. Otevři mi haubnu. Já to vždycky nám rád letal. No vyjdeme do Turecka, támhle to kabrio, má nový brzdy, ty vole. To se koukala zapadet. Co? Já víc, já tu kaskáru, to je fakt už autora. Jo, je to lezový. Pojď popojď mi s tím. Ale voní to auto docela. Voní. A interiér je hezky zachovaný, ne? A zase jak se přejmenovaná firma byl mě z ní dostat kupní smlouvu pořádno. A fakt hezky jde auto. Moc. Já to jdu fotit pro zákazníka. Ten se mi fakt líbí. Takže dovolte se zeptat, jestli má to servisku to auto někde a jestli nás s tím nechají projet. Zatím se vám to fakt jako překvapivě líbí. Má to tady už ten virtuální kokpit, a má to větší navigaci, má to klimatronik, nemá to takový tady jednouchou verzi. Je tady dobrá výbava, to auto je velmi, velmi zachovalý za nás. Je jenom malinko už vyčištěný. Má to celoroční gumy, jsou zhruba tak na jednu, na dvě sezony, protože celoroční musí mít lepší vzorek, protože jezdí i v zimě. A brzy jsou úplně zánovní. Nejsou podle mě originál Audi. Myslím si, že tam proběhly už dva majitele na tom autě. Ale jsou vyměněný. Předek a zadek je vyměněný. Jsou mají 90% minimálně ty kotouče a destičky. Jsou tam nově daný, jsou lehce vorezlý. Jsou tak to tady chvilku stálo. No. Ty zadní pneumatiky jsou trošku lepší. No. Zatím je to takový auto bez investice, jak se mi zdá. Není tam servisní knížka. Tak se Davud na ní jde zeptat. A motor jde taky výborně. Takže pojďte bazar, že bych takový jako v uvozovkách podvodníci, ale líbí se mi to auto, ne, tak, ale nemůžu se vidět někoho, jak stojí, ale není to takový ten bazar, co chceme, Volkswagen nebo tak, jo. A vypadá dobře to auto. Jinak, ale podívejte se tady na tu žlutou Audinu, tyhle. Já vždycky si říkal jako v malých autech, že bych do té barvy šel a v SUVčku, to úplně tak jsem ji neviděl, tu barvu na autech. V kůži vevnitř. Pá hrozně hezky. Je tady označení, je to trojka. Myslím, že to je kvé trojka. Já nevím, mě se to fakt už plete, to se fakt nedá už všechno pamatovat. Dneska takových typů, že to není možný.
A je pěkná, tyhle, je, má letkový světla. Hezká je, pěkná, moc hezká. A to je hezký paradoxní tenhle bovrák. My tady s Davodem řešíme, že si koupíme asi nějaký kabrio do Turecka, necháme si ho tam, protože tam si to auta, ty kabrio je strašně drahý, když si půjčíme. Tam platí má, nevím, třeba 4 tisíce na den prostě, no. Tak tady furt vymýšlíme nějaký kravina, tohle je taky strav, moc hezký. On říká, že v Turecku má cenu jenom bavorák, trošku je v ní takový využitý, a že v Turecku má cenu jenom bavorák a Mercedes, že ostatní značky nezajímají. Ale to by mě zajímalo, kolik stojí tohle auto, tyhle. Ten bavorák. Ale viděl jsi ho? To je úplně 46, úplně mua, vymazlená, nový brzdy má, přední, zadní. Víš, ale kdo dá vždycky neodře kola, dá hezký brzdy, tak vždycky se o to stará prostě. No. Trošku jsou si ty gumy ale vepředu. Podívej, hele, nevyšisovaný světla. Servisku jsem si podívat, nebo co ti řek? No, že se podívám a můžeme se projet, dáme si na to svoje značky. No. Tak je tam hodně to. Právě dobře. To je něco odřejmě? Jo. Jsem ještě fotit zákazníkovi. Jsou to maličko, ne, není, je to stejné na obou stranách, tak není odřený. Vejfuk taky čistý. Jak to je práze spora, jsem ani ještě nekoukal. To je úplně jak nový to auto. Hezký to auto, fakt je moc hezký. Je to 2 litr nafta 140 kW, takže zákazník říká, že se mu auto líbí, ale že chce vědět nějaký do výbavy. To je přesně to, co jsem tady říkal v těch videích, což pro vás mohlo znít divně, že nekontrolujeme výbavy, jo. Ale my fakt nejsme schopni zachytit, když v inzerátu je napsáno třeba zrovna CarPlay nebo Android Auto a my to prostě nemáme ani jak vozkoušet nebo se to tak nevšimneme a potom to přivezeme a nebude to mít, jo. A potom se všichni koukat. Takže já jsem jim vlastně takhle upozornil všechny zákazníky a mý zákazníci, kteří sledují pravidelně pořady, tak vědějí, že teď se mají jakoby o to hlásit. Takže přesně zákazník mi napsal výborně a vozkoušejte mi tyhle ty věci. A napsal mi dabkový rádio, CarPlay, takže já se tady jdu pro kabel do auta. Mám tady nový kabel, CarPlay vždycky funguje dobře s novým kabelem. A teď je hrozně šmírovací ta kamera, ta všude zajíždí. A CarPlay chce dabkový rádio a ještě něco mi tam psal, vyřejvaný čelní okno. Davude? Davude, musíme zkusit, pojď sem, CarPlay. A kde je tedy USBčko? Počkej, kde je USBčko? Já jsem přinesl nový kabel úplně. Já jsem ho rozdělal večer na to. Počkej. Trošku houpe motor. Jako stříky, myslíš? No jako dvou mota, myslím, protože to je stejně DSGčko. Kolik to má na to? 62 570. Co vidím? 62 000. To nemůže dělat, ale... No dělá to lehce, oni to už dlouho stojí, tak to někdy dělají. Zkusíme to potom nastartovat, cípnout, projedeme to, jestli to bude dělat, ale mi to neměl dělat. To je jenom jedna zdířka. No ještě tady něco. Hele, charge only, to znamená, tady není CarPlay, tady v tom. Tady je bezdrátový dobíjení, to zkusíme hned. A pasuje tady do toho, v mý kvěse mi to nepasuje. Mělo by se začít dobíjet. Jo. Dobíjí se. A počkej. Charge only, tady v tom není CarPlay. To nemá CarPlay, oni to ty Turci hodně dělají. Oni prostě tam nacvakají všechny výbavy. Vyřívání předního okna se mrknem. Ale já sám to auto mám, já tady neviděl to menu tady odsaď. A taky sám pořád nevím, co kde mám, jako, nemysli si, jo. Fahrzeug. Ale deklimatizace mě připadá, že vůbec... Ne, tady to vypnutý, v tom měl Ivan. Lidi to vyplý, všecko je vyplý, na mě nic nefouká do teďka. Ale hele, to nemá CarPlay asi. A proto to říkáme už teď v těch videích, protože to není sranda. Jo. To, my to automaticky neodkýváme. Počkej, co to chceme? Co to chceme? Vyhřívání předního okna. Jestli to nebude pod klimou. Volkswagen je to pod klimou, není. A mám jí digitální rádio. No, kámo, jsme doma, vole. A už je to po několikátý, nejsou tady ty výbavy. A dělají to nejvíc ty Turci. Tady prostě nejsou ty výbavy. Je tady jenom FM-ko, já tady nevidím vyřívaný přední okna a nemá to CarPlay. Protože tady není ta zásuvka, tady je napsáno charge only, jenom můžeš nabíjet. Já mám třeba v Mercedesu dvě zásuvky a v Q7 mám taky dvě zásuvky. A jenom jedna běží na ten CarPlay. Není tady ani jedno z toho. Je tady Audi Connect, všecko, není tady tohle. A navíc mi je divný, proč houpe ten motor. Ale on ten motor je vepředu jinak, on je jinak než ve Volkswagenu. On někdy má takový tendence houpat. Oni to dělají ty Audiny, ale tak to z toho houpe ho moc prostě. Má 60 000 na krku, já bych neřekl, že to je, že houpe nějak. Já řekl, že jo? Jo. Já v tom sedím a cítím to, jak to chvíli.
A to jsou právě tyhle věci, jak jsme se o tom bavili, no, že ale... prostě potom nějaký třeba ty naši kolegové začnou jezdit do Německa, mají zkušenost půl roku s autem, vozili jedem auta. Tyhle věci oni nemůžou zachytit. A teď všechno hezky píše, podívej pop, ale je to FM, není to prostě, není to digitální rádio, nemá. Motor napsal, tím končí prolítka. Ale oni to, my jsme na to prostě natrefili, u toho Passata. Oni prostě začínají dělat to, ale ono to dělá i Audina, nedělejme si iluze. Ta psala navigaci to neměla, dávali k tomu tom navigaci. A lidi úplně řvali jako blázen, víš jako, taky se nám to už stalo. Ale oni dělají teď, hele, spotřeba 5-6 dlouhodobá, to je bomba, jo, na 3600 km. Ale oni prostě dělají to. Oni dělají to, že tam nabodají všechny výbavy, co ty normálně nezjistíš. Takže to máme vyřešený, no. Tak to nechce. Ne, tomu to volat, to tam není. Jsem z toho úplně rozhozený, tyho. Prostě já nevím, ten plac mě se nezdál, to auto vypadá hezky, ale furt jsem tam něco čul. Tak. Ale to nahovno, ale nemůžeš to takhle dělat. A z toho pak můžou právě vzniknout problémy, protože oni pak řeknou, a my se myslím, že jste to zkontrolovali, já nebudu tady kontrolovat celý seznam výbavy, já bych u toho auta byl 4-5 hodin, potom by ty služby musely stát úplně jinak prostě od nás. A ty gumy, ty nějak gumy, ne, oni hážou. To jak to dlouho stálo, takže najdeš 20-30 km, jak to je. Přestane, no. Stojí tady dlouho to, protože je 24, je drahý, ale má málo na to. A servisku, když se podívá, jo. Jo, jak nemá servisku na autě za 60 000 na to. Fotíme si vinko potom schválně. No je nic, já jdu forma zákazníka, ať není dlo nějaký prostě neinformovanosti. Připadá mi, jestli z té klimy necítím pejska malýho. Takže trošku ho cítím. Motor přestal teda houpat, furt ty gumy nám to dělají zádu, dlouho stálo to auto. Ale štve mi ten výbava, že tady prostě, ta výbava tady není. Prostě rádio, jedu do strany, můžeme k tomu na tom svém, vždycky vzpomenu, tyhle. To auto jede hezky, všechno super. Ale ten technický stav je tak jako pěkný. Cítím psákám. A nemá to prostě depko. Podívám ještě do kufru, jestli nejsou chloupky. Chloupky. Ty záleží od koho. To auto není špatný, ale stojí 24 tisíc euro, kámo. Za drahý. Víš, že za 12, 13, takhle lidi má, no, tak nemá CarPlay, OK. Koupím se ho z AliExpressu, který teda nikdy tak nebude fungovat, ale, nebo nevím, myslím si to, že nebude nikdy tak fungovat, ale mám na to ruku, ale 24 tisíc, přesně ono. Tam je ještě divný s Davudem, protože to má prostě jiný jméno, v tom inzerátu, tak se jdeme podívat, sejdeme recenze na tu firmu, má se mne, počkej ještě jednou, Ockan se mne, Ockan, počkej. Ockan. A on se jmenuje Vile, je to tady, vej? Počkej, on se jmenuje Ockan a Cockan. OZ, Cock, víš to, Autohaus Cockan. Počkej, Autohaus Cockan. Autohaus Cockan. No je to Ockan, ne to ono ten dále. Schválně recenze. No, ale 3-5, vole, to je málo. 3-5, proto se přejmenoval. Kolik je recenze? 50. No, to není málo. Kdyby víš, recenze? Hala. A něco, že zavolali, nebylo to, hele. Blbá, kuky, hele. Poslední dobou sama, hele. Ale Emrah, to je, vole, to je Turek. Hrozná služba, žádná pozornost zákazníkovi, jsem se nadprůměrný, ale podívej, jaký má hodnocení poslední dobou, tak to přejmenoval, ale. On prostě se zhoršil, měl hele, Polák, jel jsem 1000 km, aby získal vyrazené auto, bylo zadováno v sobotu, na místě v pondělí se ukázalo, že bylo prodáno. Úředník jen řekl, že ho to mrzí, proto mu říkal, auto prodává kolega, on byl divnej už v tom, když jsme s ním mluvili, podívej. Že mu nepřived peníze, když prodal auto. Ale podívej, má jenom špatný recenze poslední dobou. To víš jak, ono spoustu recenzí ti dají známý, ale pak přijdou ty skutečný recenze. Ale Turci mu dávají, podívej, Erkan, Turci mu dávají, že ho vůbec nedoporučuje. Že byl díl v motoru rozbitej, že byla až za 4,5 tisíce euro škoda a že se asi k tomu vymluvil, víš. Čekám na 2000 euro, ale před rokem, ale. Frér prostě provádí lidi.
Proto si založil, založil v úzovkách novou firmu a říká, že to kolegy. A teď jsem jedeš sem 1000 kilometrů a víš, všechno je hezký. Auto je fakt hezký. Proto jsme to nemohli na autě není problém. Proto jsme to nemohli najít. A všichni jsou kolegové. Ty bláho, to jsem se otrávený. On jako někomu volá, jako víš, jako... Mám budu dát falčí inzerit kanzer. A mu říká, že se omlouvá, že jeho bratr to špatně nainzeroval. Kanzer se falčí inzerit. Tak podej klíče a jedem. Jo, ty jsi mi dával, jsi to říkal, dávám tě dozadu. Já jsem tak soustředěný, kámo, abych nic nezapomněl furt pro ty lidi, že to prostě zapomenu. OK, danke. Čau. Takže hele, teď si vem, nebude zákazníka, to stojí trojku. Prostě klasicky auto nevyšlo, jo. Ty jsi tam mil? Že není poznat vůbec. Tam se projedeš těm někde. Pojď, jdeme na jídlo. Hele. Hele, my se o to nemám zájem, víš, budíte slavit 200 euro, veď. Hele. Takže, abychom se to ještě zrekapitovali. Oni prostě při té inzerci, tam nabouchají veškerou výbavu. Proto teďkon poslední nebo všem říkám, když chcete tu výbavu věřit, řekněte mi, já vám uvěřím na místě. Ne, zkontrolujte mi podle výbavy, řekněte mi, má to tohle, já vám to řeknu hned na místě, řeknu vám to online nebo s telefonem nebo cokoliv. Takže oni měli špatný recenze, přejmenovali se, proto jsme je nemohli najít. Ta firma tady vůbec není uvedená nikde. A lákají takhle lidi z dálky. Ty přijdeš unavený, nevyspalej a pak řekneš, ale on to psal z inzerátu. A on řekne, jo, můj bratr to špatně nainzeroval. Ale to není tím, že jsou Turci, to umějí všichni. Ten pan Čery nebyl Turek, ani omylem. To byl prostě nějaký úplně blb prostě, jo? Ale pan Čery, vole, pan Čery, jako pan Čery. Ale takhle podvedl lidi prostě. Já jsem z toho byl špatný, ale já s tím nedokážu nic dělat. Já to můžu jenom vrátit, to auto. S hroznýma problémama prostě. Ale ten mi auto, přijel jsem ho na vleku a stejně jsou nějaký náklady kolem toho. Bylo to s Passatem. A já jsem říkal, hele, on je blb, arrogantní Arab. Ten video se jmenovalo Arab nařizuje. A prostě my si říkají, auto je dobrý, tyva. Oni jsou blbci, ale auto je dobrý. A to jsou přesně ty maličkosti, co si potom všimneš. A tohle ti třeba zase bavorák moc jako neudělá. I když říkám, v Audině jsem to zažil taky. V Audině prostě nám psali, že tam je navigace a normálně na konci bylo drobným písmenem, že k tomu dostaneš tom navigaci start 25 za 150 euro. Kámo, ještě ji neměli, řekli, že ji pošlou, že jsme ani čekali 2 měsíce. A bylo to normálně Leverkusen nebo Dortmund, prostě Audi na to bylo. Ale škoda, že to auto se technicky zdálo. To auto bylo super, ale pro ně je to stěžení. Počkej, ale chceš pravdu, já bych to taky nechtěl bez CarPlay. Já na to jezdím prostě. Ale počkej, on dává 24 za auto. On nedává prostě 12, 10, 8, víš, tak OK, tak to nemá prostě. Tak si mě zavolám a ještě řeknu, ale já bych vám to doporučil, to auto je v top stavu. A za 24 ho vybere jiný prostě. Ale jsou to podvodníci, jsou to fakt podvodníci. Jsou taky ty malý lži, no, tohle. To jsou ty malý lži a ve skutečnosti jsou velká lež potom. Ale teď je druhá věc, proto jsem rád, že vám to tady řekl ve videích a vy na to fakt reagujete a fakt každý druhý auto, co vybíráme, tak nám, jak sledujete projedení naše díly, tak nám říkáte, zkontrolujte tohle, protože víte co, já jsem pak blbý pozici, vy řeknete, ale já jsem si to kontroloval, pane Kubr. Hele, kolik je dneska výbavy v autě? 100 položek, ale jako vážně, kolik je jako položek? Víš, jako vemeš elektrický okna, tohle, předřev, nezávislý topení, těch položek je nesmysl. To ani nejde zkontrolovat. To by si ten checklist, to se chvástají různý ty dovozci, že zkontrolují bot na 300-400 dílech. Dobře, tak to dělají, my to neděláme. My tady ukazujeme realitu, jaká je ve skutečnosti. My, a nikdy jsem to neviděl, aby tady přijel pan v plášti a ležel 4 až 6 hodin pod autem, všechno si sepisoval a bylo ním byli ochotný. Co jsme dneska viděli? 850 nám ani nepůjčili, ne na hever, a nepůjčili nám ani projec prostě. Tak jak to pak můžou dělat tyhle věci? Hrozně bych to chtěl vidět prostě. Když fakt koupit ty kytky, jdeš natrhat, jo? Počkej, nikdo dal do auta, ty to nevíš. Někdo přijel a dal do auta kytky a ty hrozně dlouho u nás rostly. To jsi byl ty? Byl pan Davu. Že jsi to byl ty? A byl dlouhý. V autě z Německa. Orchidie, myslím, že to. No. Hrozně dlouho vydrželi. No, jo. A ty nám hodíš drobny nějaký. No. Tak natrhej kytky, no. Já zjistil, jestli ta 340 má elektrický sedačky a podle toho tam jdem, tam jsou do 6 hodin. Akorát někde se najíme. Jsem z toho rozhozený, to auto bylo hezký jinak. A ty lidi byli divný, už když vzali telefon, byli divný. Halo, nevěděl, kam jsem zavolal. Nevíš, mě nevadí cizinci, to víš, je milej někdo, dobrý den, jak vám můžu pomoct? A my také nemluvili. Přišli jsme a řekl, klíče, to je kolega má, a nejen jsou bratři. Víš? Kdyby se nám nešel zeptat vůbec. A to máš kluka? Pro kluka to máš? Pro koho máš? Hele, tak jo, ahoj. Už prý viděli jednu nohu na videu.
blbec. A ona fakt natrhal kytky, nemají do nějakého Turana. A my jsme to ještě bylo v servisu, ne ve Volvo to bylo. A ve Volvo to leželo. A my jsme to vyzvedli po 3 dnech, ještě po výměně voleje tohle. A Petra je dala do vázy a ty kytky rozjedlovo rostly. Ona vrzká, to není vůbec, že to nějaký z lásky. Ještě se čeho, koho to je? Jo, Jirka Mleziva nám to dělala. A ona volá Jirkovi. Jirko se nám dal kytky do kufru. A on říká, ty jsi debil, jsem buzna. A já říkám, ne, máme tady kytky tyho nějaký. A on je tam dal dobu, tak už to víme, no. Nebo to je takový vlastně furt voní a převlíká a tak, no. Tak je prostě. A dřív ještě rostil prstinky a poškrábal mi volant, tak to jsem mu zakázal. Ale nebude, pojď. On to chce, to auto. A tak, ale on říká, že ty kilometry jsou dobrý, ale hele, musíme dořešit servisku a chce zjistit, jestli jsou tam ksenony nebo ledky. Já si taky nejsem jistý, takhle jsme to viděli jenom zběžně, takže se tam máme vrátit pro to auto. Tak vem kytku a pojď. Paď, udělám fotku na Instagram. Chci, vole, žádnou fotku na Instagram. Prosím tě, nech to, nebo tam dám fotku já, to bylo, jak jste se válili. David jede za kamarádem. Já teď chodím s Jakubem, jsem spal dneska. No. To se tak mění, jsi chodil za spírným mužem 14 dní. A ty s Jakubem. Takže jsme zpět u podvodníku. Zákazník to chce. A... chci vidět, jestli to má ledkový světla nebo ksenonový. Jinak není tomu žádná serviska, tak to zjišťujeme teď přes nějaký online servis do Audiny a zkusíme si vidět nějaký ten car vertical nebo něco. A jdeme se podívat, jaký to má světla, protože některé modely je to těžko poznat, protože se ještě vyráběly ksenony a už do toho dávaly i ledky. Já se zvíš podívám, jestli tady máme popis někde, protože je to ksenon, tak je tam vždycky takový ten startovač, víš? Ten tady ale já nevidím. Pusť mi světla, nevidím ho tady, není tady. On mi říká, že to má ledky, ale ty těm lidem nemůžeš věřit vůbec nic. Podle mě je to ksenon. Pojď, buď tam ještě s tím tričkem. Já to vidím, že ten ksenon, ledka je jinak, ta se rozsvítí okamžitě. A tohle dobíhá. To počkej, hele, a já dám ještě dálkový. No, tak to je ksenon. Ta světlo se ještě... To je bixenon normálně. Počkej, já mu to vyfotit, pojď, já udělám fotku. A tam bylo co napsaný? Ty, já zabírám blbě, ty, co? Tam bylo co napsaný? LED mi tvrdí. Takže my tady čekáme, až nám najde servisku v tom servisu. A Davude, podrž se, pojď sem. Měli jsme jezd do BMW na 340 iX. Přímo do BMW, zajížďka 100 km, tam 100 zpátky, mají do 6, stačili bychom to. Zákazník říká, mně se to nezdá, že by to mělo elektrický sedačky, co jsou v popisu. Díval se furt na fotky, tak tam voláme, říkáme pánovi, prodejce BMW originál. Prosím vás, chceme se to, má to ty elektrický sedačky, co jsou napsané v popisu? A on říká, ne, nemá, určitě nemá, vím, že nemá. Říkám, že máte napsaný. Oh, no tak to asi chyba. Originál BMW, tak to není tím, že jsou to Turci, tak to co. Už jdem. Serviska je úplně ukázková, teď jsem ji viděl, úplně ukázková. Každý kilometr tam sedí, je tam servis, je tam poslední servis za 2500, brzdy měněný jsou, jsem říkal, ty nejsou z Audi, protože z Audi bývají stříbrný, tyhle nebyly. Všecko sedí úplně super na tom autě. A fakt volá někomu a ten říká, jo, tohle uděláš slavu, taky mi dělá slavu 500 euro, ale fakt někomu volá, tak nevím, no. Možná to je nějaká podružná firma, co to prodává. Takže zase trošku otáčím. Jo. Auto má úplně plný servis, jenom to, že to není jeho. Tak jeho to nezajímá prostě. Jeho to nezajímá. Jeho to nezajímá. On mu volá. On šel do jeho kanclu a tam to hledal jakou dobu. Protože to vůbec není. Ale tím za mě já auto pouštím, protože jako pouštím dál, pro mě 62 000 prokazatelných bomba. A je to jenom v Audině, furt to bylo v Audi to auto. Mně se to líbí to. I mám technickou z toho. Mně se to líbí to auto, akorát ta výbava, že někomu vadilo. Co blbci, zaklikají všecko, nadělají to furt. Ale dělá to i BMW, slyšíš to? Dělají to i v BMW, chápeš to? Tak tomu dá vidět taky, že na BMW nejede a zastavíme už se jenom na levnýho Focusa a jedeme domů. Takže od auta odjíždíme, všechno bylo fakt nakonec jinak. Všechno bylo tak, jak mělo být. A nebyla tam ta výbava, to nás mrzí, že tam nebyla. Ale to auto bylo fakt hezký stav a hlavně se tam prokázaly ty kilometry. Fakt jako odborným servisem nebo odborným Audi servisem. Nám se to fakt líbilo, takže auto bereme, zákazník ho chtěl za každou cenu. A na auto jsme dali zálohu a vyzvedneme, až bude zaplacený, no. Tak já myslím, že budou spokojený. Tady je. Jo. A možná bude další, tady to hodně. Je ideál, tady to bude hodně. Počkej, abych to vzal už tady, to nehledáme. On má hrozný hlad. Tady máme další auto 140 km. Jenom se podívat takový jedný kočí mamině, co je na mateřský s malým dětem. Který má trošku jako starost, jezdí hodně do nemocnice. Tak má 100 000 na auto, tak se jdem podívat na Forda Focuse v benzínu. No. A nejde tam servořízení, ale ta oprava není tak drahá. Co se děje? Proč tam nejdem autem? Protože se tam třeba nedá zastavit. Jo?
jdem pěšky. Ale já myslím, že nestát někdo před kránem. Ale si budeme muset. Takže už se blížíme do cíle, my se tady smáli celou dobu za vodem. Že vás připravujeme nový díly prostě. Ale kam jde ta kamera, koho sleduje furt? Kam to sleduje, ty vole? A my furt říkají, ty nauč se kamerovat, ale vlastně dělá, co chce. Hele, a za chvíličku jsme na tý, na co to jedem? Ford Focus. A to stojí snad 2,9, já myslím, že nějakou slevu dostanem. Je na špatný servořízení. A jsou tam obourané dveře, ale i tohle věci jsou úplně jedno. Jde o to, aby to auto bylo spolehlivý. A ty dveře by si když tak nechala nalakovat. A to auto víceméně máme po cestě. Samozřejmě prohlídka je bezplatná. Takže prostě mi to dávalo smysl sem zajet. No. Akorát jsme se sem dostali o hodinu dřív, co jsme chtěli. No. A jestli nám vyjdou ty díly pro vás s Davudem, tak se zblázníte normálně. Už máme vymyšlení do detailu, už tady pilujeme scénáře, ty vole. A scénky. A scénky. Hele, kvalitní zvěřina, to vezou Češi tam, ale. Co to je za obchod? Hele, kvalitní zvěřina, hele. Od největšího českého zpracovatele, hele. Ne, to vezou z Německa do Čech. A říkají, a česká zvěřina. To je možný, kámo. A nebo naopak, no ne? No, no, právě. Buď tak, nebo tak. Kolik tam máme ještě? 800 metrů. Frená model, jsem jak já na kule, ty. No, takhle jezdím já. A vždycky skoro rozsednu, ale... Kulu protestovala. Ale... Ty se vždycky skovávají ty kola, ty. Když chci jít na kola, ale nemůžu najít, ty. Ale za chvíli jsme na místě, ty. Ten tam není, on prej odešel domů před půl hodinou. Uvidíme. Třeba to bylo ludra to auto odpoledu, jako to bylo včera. Tak servořízení, no, uvidíme. Prej nahoře se mění dobře, mi řekli v dílně. Už to není takový problém, tam vyjdem do půda. Servo, jo. To je fakt není. Budeme zavolat. A to je ta... Speciál, viď? To je ten speciál, kámo. Co to je, ty vole? Ziegler, ty vole, pumpa, ty vole. Mercedes. Počkej, já mu zavolat. 16 tisíc to chce. 16, jo. Mm. Počkej. Kámo, jsme tady. Počkej, co se to chcípá tady? Jimny, na tom taky furt volají lidi. Víš, to auto je vevnitř. Servus, ich bin schon da, wegen den Focus. Ok, ich warte, danke, ciao. Řekl, že přijde za 20 minut. To je jedno, to tak dělaj schválně. Hele, podívej, to musíš mít zakrytý ty majáky nahoře. Vy pamatujete, jak jsme ho viděli a byl na něm ten kulich? Jo. U té Tesly. To nemůžeš je s majákama. A ono to kolikrát koupíš a to má strašně malý kilometry. Já jsem to pro jednoho kupoval, hele, to je na tlak vody, ty vole. Pumpa. Tohle má 24. Motorová, hele, ale my jsme to jednou kupovali. A to mělo strašně málo na jeto. Kolik to má? 24, no. Hele, to jezdí jenom na takový ty parády. Jakože to jede prostě na dětský den, víš? Podívej se, hele, je to rok 7,4, kámo. 7,4 je to. 24 tisíc. Myslím, že to dělají obytný auta třeba. Hele, 116 kW. To je vzadu upravený jako obytka. 116 kW. Ano, to je obytka vzadu. A je to 2,2 benzín. Počkej, 2,2 benzín. Měl už tenkrát 115 koní, ty vole. Mercedes, no. To je trochu jako obytka. Akorát, kámo, to je jako skleník. To nemá vůbec žádný izolační vlastnosti. Se dá zvednout. Tady nahoru žebříček, ten je dodělávaný. Ale to je hezký, ale. Nejde to, je to zavřený. Sám to chtěl ukázat, tak to vypadá vevnitř. To někdy mývají otevřený. Ne, počkej, hele. Tohle to často nezamykají, víš? Nic, hele, že mají markízu, to je obytka, kamarádo. To je obytka, hele. Já jsem ti to říkal, že to je obytka. Je, no. Říkal jsi to, no. Říkáš kolikrát nějaký věci. A ty vůbec nevnímáš. Ale on nás nechal schválně 20 minut čekat, protože jsme nechali jo. To je jedno, tak je. Jsou ho nakoupit, no. Electrolux, kámo, na 220. To je bomba, ty vole. Hele, a počkej, pro kolik je to lidí? 2, 4, 6, 7 místní je to. Ano, víš, co by bylo dobrý? Udělat v tom kafe. Ty vole, to jo. To jo, a není to rezavý. Ale nepostavíš se v tom. Že je tohle hasicí auto Mercedes G, to je Gčko, kámo. Z roku 84, s originálem 24 000 km. Auto nemá žádnou korozi, je to úplně v neuvěřitelném stavu. A pro někoho, kdo si chce dělat
přestavbu na obytný auto. A má to ještě markízu, ale je nějak, jo, že se tam dá vysunout ta plachta z toho. Je to německý auto s německým papírem od první majitele. A je tam i vinko, to ještě nedávali vinko jako VV. Ty vole, nastartuj to, vole. Když se ti říká, to bývá v Demčeningu. Sedni si do toho, vole. To bude stejně Turek, to nevadí. Kam? Tyhle ten jsou nějaký dokumenty. Počkej, hele, chápeš to? A já jsem si myslel, že tady ta barva frčí letos, ty vole. Tak už tady kámo 50 let, ty vole. Ale to je reprák, lauč prcha. Nastartuj to! Počkej, vole, to nemá zaplou. Davude, nastartuj to! To nemá zaplou baterku, vole. Ty vole, to nemá ještě klíčky, to má tlačítko, vole. To ještě nedávali klíčky na auta. Ty svíčky. To nemělo, to nemá klíčky možná. To je fakt jak nový, ty vole. Počkej, z druhé strany k tobě, ty vole. Tady to je jak rozbitý, no, vidíš to? Ty vole, jedem, ty vole. Kámo, já jsem tady našel bluetoothový reprák, ty vole. Můžem si ho zapnout. A tady, ty kráva, tady je ten konstrukt Heinrich Alfred, hele. Ne, to já nechci vidět. Heinrich, fakt? Heinrich, no. 1901 se narodil. Já nevím, že se jmenoval Heinrich, tady jenom Alfred, ale. Alfred Karcher se jmenoval. Se kámo, to je od baterky. Chápeš, že by se s někam přijeli na sraz? Chci maják, alarm. Ale ten je skvělý, ale chápeš, že by se s tím přijeli na sraz? To nemá fakt asi klíčky. Ne, tady je, tady jsou klíčky. Tohle, tebe na tohle, dej spojku, zmáčkni spojku a zatáhni za to. To chytne. Kolik já fakt nemá klíčky. To je sytič tohle. To bude žhavení ta druhý možná. To bylo takhle dřív ty auta. Viděl jsi někdy, jak vytrhnul velrybě stoličku? Ne. Tam vzdějí v takové liasce ty. A tam nějaký to pojistko něco. A to je dobrý. To je bezvaný, tady je motor, tady je motor. Hele, a tady na kanálu 5 máš i volací jméno ty. Tenkrát v té době si měl. Hele, a tamhle spali dva, hele, tam si jenom tak lehli. Webasto je tamhle, truma. To je boiler? Ale ne, je to pení, je to Webasto. No, tak si lehneme, než přijde. Tak jsi takový unavený. My potom umíme zastavovat provoz. Normálně prostě počkej, řekneme halt. Plácačku, jo. Jo, jo, já to zastav, já to zastavit. Tyvo, to je výborný. Ano, plácačku. To je výborný, to jsem vždycky chtěl. A Davut teď si jde zkoušet tou plácačkou někoho zastavit. My jsme se o tom bavili, že zkusí zastavit aspoň autobus. Jestli prostě ještě to furt funguje s těma plácačkama jako dřív. Taká moderní. Řekni, že jsi když tak prostě požárník. Fire lešel, že jsi. Jak, jak? Já nevím přesně, jak se to řekne. Fire něco. Tam ho nic nejde. Ne, normálně to zastav. Počkej, normálně prostě zastav. Řekni halt a zastav to. Zastav prostě toho Kodiaka. Zastav ho, prostě zastav. Autobus zastav. No, zastav ho. Ty vole, oni odbočujou. Oni odbočujou. To je tvé štěstí, veď? Je protože máváš, veď se tě bojej. Takže já tady sám proložím fokuse. Marně se snažím, aby přišel Davut. Ten si nechal telefon a odešel. Kdo mi volá, nevím. No, auto je takový šrot, my jsme to čekali prostě. Jo. Takový šrot, prostě auto do 3000 euro, ještě nejde servo. Obouraný dveře, vyšesovaný světla, to mají všechny. Ale teď jsem takový znervózněný, protože chcípnul motor. A na motoru je taky vidím dost voleje prostě. Já už tyhle starý auta málo vozím, jo. Ale ten motor úplně tak zdravě nevypadá prostě, no. A já se zase bojím, aby jsme upravovali motor. Servořízení bychom měnili, kdyby to auto bylo hezký jako pana, ale to mi prostě nepřipadá, no. Taky hodně prostě, když tady sundá ten kryt. Jedna cívka, ta je nevyměněná, to už tady měnili cívky, ale je to takový prostě, nevím, no. Si hodně dolejvali volej, ono to vypadá tady dolejvaný, ale asi, že by se dostal až sem, co mi taky úplně nechce věřit. Takový starý vyřízený auto prostě. No prostě pro matku samoživitelku auto do 100 000 bude problém voříšek sehnat. A víc mi to auto chcíplo, ale my se ještě na startu. Teď jsem tady v diagnostice, vymazal jsem nějaký věci v tom. Tak. Já samozřejmě koukaj, na koho mluvím, když tady nikdo není. Ale. Já tady ještě zkusím. Tady někdo nainstaloval bezklíčko. Auto má ne to podle tachometru. 198 000, má takovou tu pochybnou
navigaci s Bluetoothem, ze všem, to vždycky má špatný příjem rádia. Takhle opravený šuplík, ten by se kral měnit ve finále v pohodě z nějakého vrakoviště, nebo koupit novej. To tak drahý není. A teď motor zase chytil, on si málo paliva, možná není benzín. Málo benzínu. Došel benzín ještě ke všemu. Já nevím, to auto to není, no. Já nevím, s tý paní sehnat, no. Já vím, že mám takovou averzi k těm starým autům. Co to si má benzín tady ještě? Vlastně na co se podívám, jak je ošklivý. Já si vlastně trošku pak vadí, že nikdo nemá peníze, jak jezdí ještě ošklivým autem. Bych trošku chtěl něco hezčího, trošku pro ně aspoň. To jsem rád, že jsi přišel. Ty vole, já tě scháním, já už tady prolížím půl hodiny. Ne, to není sranda, pojď vole, teď došel benzín. Je to taková divočina, teď by nám ještě došel benzín v tom. Motor chytil, ale chcípnul, já jsem dostal pro 5 litrů benzínu. A jsou tady zafačovaný dvě holky, zeptej si mluvej turecky. Co vevnitř? Co? Jak bohá jeho, víš? To jsi mein kolege. Renzi Turkish? Ne, to je Turkish, sorry. Nemluvej holky, ale podívej, jako hrozný to není, jo, to auto, ale vy i do mě, žádu uklidit tu diagnostiku, ta neřešla nic prostě. A to už si někdo taky hrál s kostrou, jsi měl špatný ten, to je jedno, to mi vůbec nezajímá tyhle věci. Ne, ale nezavírej to, teď to blbě otvírá, nech to odevře. V oblitíce. No je, pojď se na to podívat, nezavírej to. Sunej si ten kryt, vem si baterku, pojď se na to podívat, já hodím do auta diagnostiku. No. Vem si baterku, tady mám někde na straně. Jedna cívka je měněná. Já samozřejmě nebudu měřit tlak ve stylu, že bychom to nevzali, ale spíš se chci jako naměřit, jestli tam někde není špachtlováno a kde čekat korozi. Ale jako úplně ošklivý není ten fokus a je první, který vidíme, jo, prostě. Já ty fokusy už léta nevozím. Tenkrát byly drahý a vybrali líp trošku ty auta. No. Podívej, hele, jedna cívka není měná, vidíš to? Hele, aby do toho... Ale potřeba tady volej je tady, ale hele, podívej, kdyby se vzal tady. Oni ho dolejvali hodně, to žralo evidentně volej. Ale je až tady ten volej, vidíš to? Kámo, když se viděl jsi to tady? Posvít si víc. Já... Viděl jsi to tady? Neviděl to právě. Celý oblitý, úplně celý až. No jo, ale ono to je zblitý odsaď, podívej. On není z dolejvání. Tak se ale podívej, tak si to posvít ze zhora. Jak je to zblitý z toho dolejvání? To všude tady tak volej. Tam se nějaký Tatar tam byl volej, vole. Jak jsi byl spod, to byl tam? Ne, nebyl, no tak já na tebe čekám, jsi tady sám, vole. Na mě kouká, jak na mě bylo ještě na ještě, ty. Nebojím se vůbec. Seba. Jak jsou na tom kotouče a tak. A jak potřeba, aby si jí tam udělal základní servis, aby to rok, dva jezdilo. Brzdy jsou celkem v pohodě, kotouče teda. Chci ještě prosvítit tu baterku, to je taky odřený blbě. A kdyby se lakly ty dveře, tak by se laklo k tomu. A ty dveře se budou blbě chytat v tom, to bude lepší koupit na vrakovišti dveře celý. Teď se budou blbě rovnat. Takový odjetý auto, veď. Teď se líbilo zrovna, ty. Stojí nějakých 2,9, já myslím, že on by třeba 2,5, 2,2 by to mohl dát, víš, prostě, no. Sedeska tam nějaká taky je. Tohle je hrozný, takže tam vozili mrtvýho kance. Je to zlomený celý. No, tak to jsou taky jako malý věci. Ona nečeká nový auto, ale je to pro mě je to taková ludra, to auto. Lak. Kolik? 280. To je v pohodě, 280 mi nevadí, ale. To je furt přelakováno. No, vadí 700 a tohle. Spray. Má to opravený sprejem. Ale nechci kytovanou stranu, aby upadl kit, to mi nevadí 280. To není drahý auto. Už jde, ale už je s benzínem, pojď. Nalijem to tam. Super. Super. Hele, nastartuj mi to. Sedni dovnitř. No, teď už to leje. Nastartuj to a je to, podrž spojku a zmáčkni klíček. Ne klíček, tam je start stop, tam někdo naimplantoval. To podle mě nebylo jako originál. To ne je originál. Je jo. To je originál, takhle se to ve Fordek tady spojku, tak. Benzín chytí hned. Chytnul? Ještě jednou? Přidej plyn potom, až to chytí. No chnej. Ale tohle je originál, to takhle jako jo? Ford dělá, no. V tomhle roce už to dělali. Už v tomhle roce, no. Já jsem takhle měl nějaký... No je takový... se od toho paní nemůže nic moc čekat. Zkus to.
Jo, super. A ten motor jde dobře, ten nejde blbě ten motor. Se pojede ve výfuk, jestli není plný voleje nebo něco, víš? A ten motor nejde špatně. Hele, já to nevím teď, já mu udělám nějakou nabídku, já mu řeknu, že máme třeba méně než dvojku. Klimu jsem taky neskoušel, přinošel ten, asi 2.9, funguje, klima jde, tak já jdu psát, ty paní. Co? Ale a ty tam jsou také ze strany koroze, pojď se mi na to podívat. Jestli tam bylo kitováno, nebo jestli to tak vorezlo. Jako jestli to je naměřeno. No. Nech to běžet chviličku. Teď jde dobře ten motor. Je to jeden projezd. Jiný pozitivní zatím je, že jde klimatizace. A spojka trošku zabírá nahoře, no. To v těch kilometrech asi takhle bude, no. Takže už máme zásadní problém. No. Já říkám, nebudu, že tam řadí zpátečku, ale tam jde dá Česka. No protože je to celý povolený, no. Takže tam jde šestka. Proto já všechno zkouším vždycky, že? Takže nic, no, to nebudeme řešit druhou věc. My jsme si říkali, kdyby to bylo jenom to servo, tak OK. Ale to je moc věcí za nás prostě. Teď to rozjíždíme. 4. Je pětku. A teď je šestku. A šestku nedám, no. Takže v autě nám jde zařadit šestka. Takže vlastně není rozbitý jenom servo, ale ještě převodovka, no. To jsou prostě ty levný auta, jo. Kolikrát nám říkáte, vyberte levný, dobrý auto a jste namachrovaný a vybíráte jenom drahý auta, to mí každý. Ale mě zase je potom líto těch prohlídek a všeho, když jdeme na levný auta, no. Jinak to auto jako zásadně, úplně špatný není. Kdyby se mě stačilo 10 000, bylo by dobrý. Ale nemůže nejít než 6 a tyhle věci, no. Je převodovka, víc než 10, ještě to servo, 15, tak no. Tohle nebude hrát, to je Čína, to je lepší vyhodit. Tak to originál, co chytne jenom rádio. Já tohle vůbec nemám rád, ale schválně to zkusím zapnout, jo. Kde to je rádio? Čekajte, když se zpamatuju. Band. Pop. Já nevím, co to dělá, jaký pumpkin je tady napsáno. Ne, to přestalo rád, my jsme to nevypnuli ani. To se samo vyplo? No, to je samo vypínací. To je krám tyhle věci prostě. Nic, tak místo šestky máš 5 kolt, no. To stačí, ne? Ty bláho. Nic, ještě jsme to neměli moc cesty pryč, no. Jak jsi ji nakupovalo, krám dobrý? Na hovno. Aha, to je doprava. Jak to jde bez toho serva, zaber. Ale couvni mu tam, on to tam měl couvnutý, jestli to zvládne. Máte ještě Fiestu, říkal, že to není žádný EcoBoost, to auto stojí 3,6. Víte co, já nemám rád, aby ta paní prostě jezdila takovým jako starým rozbitým autě, i když nemá prachy, já to nemám rád. To je radši jako lepší vzít to auto o třídu míň a vzít hezký trošku to auto, jo. Ale podívejte ten fokus. Furt to bude štvát, ty světla ji znova vyšisujou, tamhle chybí záslepka, koupy, tohle, lakovaný nárazník, prostě furt to bude takový auto na půl, jo. Jestli by jí takovýhle auto nebylo daleko lepší prostě. Je to 2009, je to relativně i dobrý rok. Měla by takový moderní autíčko prostě, no. Hele, to jsme mě taky upadli, ty Fiestě. Auto je trošku kuřák a to by se asi vyčistilo v téhle ceně. Jak se otvírá ta houb, napijete si na klíček. Ale my jsme to brali teďkon to auto, ale G model, my jsme ho brali, tady byla normálně tata, jo. Pojďme na startu, jak se mi ten motor přidám pro mě startu. V finále bych to projel a takyhle auto pro ní by bylo daleko lepší. Kdy ho nějak prostě přivezeme v ceně, jo, to. To je úplně jinak, tyhle, ten motor. A tam to nešel špatně, ale byla taková volejnická, jenom jsem to odevřel prostě, no. A zase svítí motor, no. To prostě tady ty králové levných aut, to je šílený. To prostě je tak těžký, aby tam nevyskočilo něco jiného. Ale někdo to startoval, to auto. Protože je úplně teplý a zase úplně bez benzínu. Ale on to asi nevypouští, protože nemohl ani najít ten benzínce. Klimatizace funguje. Ale prostě víte co, já bych chtěl, i když paní nemá peníze, ale aby měla takový hezký auto, aby ho měla ráda to auto, aby si s ním udělala vztah, no. A myž to může znít prostě blbě, jo. Ale byl bych rád, no.
A ne, aby měla takový furt levný auto a říkala, já čekám jenom, než našetřím na nový nebo potkám prince. Takže Fiesta se nám líbí výrazně víc. A slyšíme ložiska a slyšíme převodovku. Takže pro nás to nás to ne, ještě tady svítí kontrolka motoru, za sebe něco, katalyzátor, já nevím. Jsem zase odevřel kufr, jo. To je s tím. Že se nezavře sám, je narvaný. My to brát nebudeme to auto, ale je o hodně lepší, ne? Je to o hodně víc auta, je modernější to auto. Co? Pro ženskou to. S jedním dětem super, má malou holčičku ta auta. Pětět blízko. Takže my od auta odjíždíme a zkusíme se zaměřit na ty Fiesty. Protože on, jestli on má za 3,6, tak se asi dají koupit. Jinak se zajedeme příští týden, v klidu si to prostě načekujeme diagnostikou, ale my potřebujeme třeba minimálně hodinu na prolítku. Protože tyhle levný auta, my musíme prolížet víc než ty drahý auta. V těch drahých autech je to fakt jako svým způsobem jednodušší všecko, jo? Oni už odjíždějí, že to byly seřani, říkal. Ale byli slušní, byli hodní. Danke schön für Zeit, danke, tschüss, ciao. Jsem poděkoval, byli jako v pohodě prostě, no. Ale prostě to jsou tady ty levný auta, to je šílený prostě, no. Ale já si fakt myslím, že ta Fiesta by byla dobrá. Ale já bych zkusil zapátrat, jestli nám neklapne od priváta. Tady bych ji vzal od priváta. Málo najeto, anebo s nějakou závadou, víš, odřenou trošku, víš, rozbitý okno, ale malý kilometry prostě. 160 je hodina tyhle malý auta. A to bylo vždycky, když jsi vzal malýho Peugeota nebo něco. Prostě 160. Ale 160 už bylo prostě takový hraniční kilometry, vydrželo to 210 to auto, ale prostě víš co, už to začínalo všecko, je to tak nebo ne? Ložiska, polosy, všechno šlo do hajzlu už prostě. Když to máš 80, jak to funguje většinou tyhle auta. No ale ne za 3000 euro, když to je tohá. A může být, něco tomu může být, malá výbava, my potom nikdy to ty lidi taky nechtějí. A co to ten Štrválec, co? Ale jelo to dobře docela to auto, no. Ale ta převodovka, víš co, to nevíš, umíš, volej, pomůže to, nepomůže to. Ono taky asi neodejde, ne, ta převodovka jí, jo. Asi ne, ale my ji slyšíme, že jo. Ale už ji slyšíme, no. No nic, ale jedeme domů, plány máme ještě veliký. Smějeme se tady v autě. Já už jsem volal Karlovi. Karel mi teď psal, že teď je dostupný, volal mi, ale není nám čas teďkon. Za nás, jestli to pro vás napadne. Fakt se nám snažíme ten kanál udělat co nejvíc zábavnej. Takže se mějte, děkujeme za sledování, děkuji, že jste s námi byli. A ahoj, ahoj.